Za několik měsíců mě opět zavolali k Schellenbergovi. Rozhovor se stočil na světově politickou, takzvanou mundání astrologii. Na rozdíl od horoskopů jednotlivých lidí, zabývá se kolektivními osudy měst, národů, říší či celých kontinentů. Schellenberg se přátel s Kerstenem a věděl, že se mnou může mluvit otevřeně. Všiml jsem si už při našem prvním rozhovoru, že Schellenberg rozhodně nesouhlasí s politikou nejvyššího vedení a je vnitřně hluboce rozpolcen. Jste nepochybně ve strašlivé situaci, potvrdil jsem, když mi s velkým vzrušením líčil své názory na neblahý vývoj třetí říše a naprosto beznadějnou politickou a vojenskou situaci. Bylo by zapotřebí ho odstranit, odvrhnout, protože jenom myšlenka právo vede k přirozenému zachování vnitřního i vnějšího míru. Hitlerovi jsou však tyto myšlenkové pochody zcela cizí. Při poznání k němuž jsem dospěl, bude mi nesmírně zatěžko plnit svědomitě služební úkoly, zakončil Schellenberg. Na běhu událostí by se bohužel nic nezměnilo, i kdyby Hitler zmizel. Na to jsme zašli už příliš daleko. Sleduji Hitlerův horoskop už 20 let. Jeho konečný osud je mi celkem jasný. Je nejvíc pravděpodobné, že zemře vražednou rukou. A rozhodně za neptunovských, to jest mlhavých, zastřených, nejasných a tajuplných okolností, při nichž důležitou úlohu se hraje žena. Svět se nikdy nedoví všechny blížší podrobnosti o jeho smrti, neboť Hitlerově horoskopu vytváří Neptun už delší čas nevýhodná spojení s jinými souvězdími. Neptun má v jeho horoskopu vůbec rozhodující význam a od začátku se dalo čekat, že jeho vítězné plány dopadnou nejvíc pochybně. Rozhodně není lehké muset už léta přihlížet, jak se naplňuje něčí osud a nemít možnost něco proti tomu udělat. Nikdo se pro Boha nesmí dovědět, o čem si tu dnes povídáme. Už dávno si lámu hlavu, co by se dalo ještě podniknout. Snad by se osud německého lidu mohl utvářet ještě jakž takž příznivě, kdyby byla možná změna režimu. Domníváte se, že postavení hvězd je příznivé Stalinovi a sovětskému svazu? Zeptal se mě potom. Jsou-li údaje o Stalinovi narození přesné, pak na něho v letech 1945 až 1946 čeká mnoho velmi výhodných hvězdných seskupení. Nenasvědčují porážce Sovětského svazu. Byl by však třeba ověřit Stalinova data, Mohl byste, pane Schellenbergu, najít nějaký spolehlivý pramen, podle něhož by bylo možné zjistit přesnou hodinu Stalinova narození a potvrdit a doplnit podklady, které mám k dispozici? Pokusím se o to. A jaké jsou astrologické vyhlídky ostatních zemí, Velké Británie a Spojených států? Řeknu to krátce. Stejně jako v horoskopu Sovětského svazu je postavení hvězd i pro tyto státy až do roku 1947 velice příznivé. Vrcholný bod je polovina května 1945. Muselo by se jednat velmi rychle, kdyby mělo být Německo ušetřeno ještě většího neštěstí. Mohl byste mi pro říjského vedoucího napsat přesnou a obsažnou zprávu o všech těchto otázkách? Domnívám se, že tento rozhovor je pro plány říjského vedoucího i pro mé vlastní záměry nesmírně důležitý a poučný. Děkuji vám za velkou otevřenost a upřímný výklad. A ještě stoprocentně potvrzuji, co jste řekl o mém vlastním horoskopu.